Ich hoffe, ihr konntet euch alle gut erholen. Doufám, že jste si všichni mohli dobře odpočinout. Und seid frisch genug, um eine neue Botschaft aufnehmen zu können. A jste dostatečně čerství k tomu, abyste mohli přijímat nové poselství. Sicher ist niemand da, der sagen würde, bei mir gibt es überhaupt keine Probleme. Věřím tomu, že tady není nikdo, kdo by mohl říct, že u mě není žádný problém. Die gute Nachricht ist, unsere Probleme sind lösbar. Ale tou dobrou zprávou je, že naše problémy jsou řešitelné, mají řešení. Wie sieht Gottes Lösung aus? Jak vypadá to Boží řešení? Sie ist ganz einfach. Je docela jednoduché. Wenn ich euch fragen würde nach Bibeltexten, dafür würden wir sicher viele Antworten bekommen. Kdybych se vás zeptal na biblické texty, které nám k tomu dávají odpověď, jistě bychom jich našli mnoho. Ob wir hinterher sicher wären, weiß ich nicht. Pokud bychom si tím byli jistí, to nevím. Ich bin durch eine Aussage in Leben Jesu ganz klar geworden, wie das geht. Ale skrze jeden citát z knihy Touha věku se mi jaksi zjevilo, nebo mi bylo jasné, jak se to tedy může stát. Jesus hat gesagt, bleibt in mir, so werde ich in euch bleiben. Ježíš řekl, zůstaňte ve mně, tak zůstanu já ve vás. Aber wie macht man das? Ale jak to člověk udělá? Ellen White sagt, das bedeutet ein beständiges Empfangen seines Geistes. Ellen Whiteová říká, že to znamená neustálé přijímání Ducha Svatého. Ein Leben der vorbehaltlosen Hingabe an seinen Dienst. A život bezvýhradného odevzdání se jeho službě. Bitte merkt euch die beiden Schritte. Prosím, povšimněte si obou těchto kroků. Durch diese beiden Schritte täglich gegangen, bleiben wir in Jesus. Skrze oba dva tyto kroky, které budeme činit každý den, zůstaneme a budeme zůstávat v Ježíši. Und diese beiden Schritte sind der Weg zu einem einfacheren und glücklicheren Leben. A tyto dva kroky jsou cestou k jednoduššímu a šťastnějšímu životu. Denn Jesus sagt ein paar Verse weiter in Johannes 15 Vers 11, warum er das gesagt hat. A protože Jan říká o pár veršů později v kapitole 15 vers Johannes 15 11. A ve verši 11, kapitola 15 11. Solches rede ich zu euch, damit meine Freude in euch bleibe und eure Freude vollkommen werde. Takže tady najdeme ten důvod, proč nám to říká. Toto jsem vám pověděl, aby moje radost byla ve vás a aby vaše radost byla naplněna. Es geht also darum, beständig neu vom Heiligen Geist erfüllt zu werden. Jde tedy o to, abychom byli neustále naplňováni stále znovu a znovu Duchem Svatým. Und diese Beziehung zu Jesus, diese Lebensübergabe an ihn beständig aufrecht zu erhalten. Abychom se Pánu Ježíši dokázali neustále odevzdávat. Warum ist eine tägliche Lebensübergabe an Jesus wichtig? A proč je to každodenní odevzdání se Pánu Ježíši důležité? Jesus sagt in Lukas 9, Vers 23. Ježíš říká v Lukášovi 9, verš 23. Wer mir folgen will, der verleugne sich selbst und nehme sein Kreuz auf sich täglich und folge mir nach. Chce-li kdo jít za mnou, ať zapře sám sebe a každý den
vezme svůj kříž a následuje mne. Jesus sagt, dass unsere Nachfolge eine tägliche Angelegenheit ist. Ježíš říkal, že naše následování jeho je každodenní záležitostí. Was bedeutet sich selbst zu verleugnen? Co to znamená zapřít sám sebe? Wenn wir wo anklopfen, když někde zaklepeme und der Betreffende ist zu Hause, a ten, na koho ťukáme, je doma und macht absichtlich nicht auf, a úmyslně neotvírá, dann verleugnet er sich. Tak se zapírá. Er tut, wie wenn er nicht da wäre. On jedná, jako by tam nebyl. Sich selbst verleugnen heißt, meinem Ich sagen, du hast kein Recht mehr auf mein Leben. Mein Leben gehört Jesus. Takže sebe zapírat sám sebe znamená říci svému já, ty už nemáš žádný nárok na můj život, můj život patří Ježíši. Und nehme sein Kreuz auf sich täglich. A vezmi každého dne na sebe svůj kříž. Wenn zur Zeit Jesu einer das Kreuz getragen hat, když v době Ježíšově někdo nesl kříž, dann war zum Tod verurteilt, tak byl určen k smrti. Und ging zur Hinrichtungsstätte. A šel směrem k místu odsouzení, nebo popravy, vykonání trestu. So bedeutet das an dieser Stelle genauso, mein Ich hat kein Recht mehr, ich bin gestorben. Takže i na tomto místě to znamená, že moje já už nemá žádné právo k tomu, aby žilo. Der Apostel Paulus hat es so bezeichnet, ich lebe doch nun nicht ich, sondern Christus lebt in mir. Apoštol Pavel to popisuje jako nežiji už já, nýbrž žije ve mně Kristus. Es kann auch die Bedeutung haben, dass ab und zu Schwierigkeiten in unserem Leben um des Glaubens willen auftreten können. Také to může znamenat, že do našeho života vstoupí nějaké těžkosti kvůli naší víře. Selbstverständlich will Gott auch da mit uns sein. Samozřejmě i tehdy bude Pán Bůh s námi. Es geht also täglich darum, dem Ich abzusagen. Jde tedy o to, abychom denně jaksi zapírali své já. Daher sagt der Apostel Paulus, ich sterbe täglich. Proto apoštol Pavel říká, každého dne umírám. Martin Luther soll gesagt haben. A Martin Luther také něco podobného řekl. Ich hab den alten Adam ersäuft. Já jsem toho starého Adama utopil. Aber o weh, der Kerl kann schwimmen. Ale o běda, on umí plavat. Deswegen ist es gut, jeden Morgen zu beten. Vater im Himmel, bitte nimm mein verdorbenes altes Wesen von mir. Proto je dobré se modlit každého dne, Otče, prosím tě, pomož, aby se neobjevilo znovu to moje staré, zkažené já. Du hast verheißen, wenn der Sohn Gottes euch frei macht, werdet ihr wirklich frei sein. Ty jsi zaslíbil, jestliže vás syn vysvobodí, budete právě svobodní. Ich danke dir, dass du mir geholfen hast. Děkuji ti za to, že jsi mi pomohl. Lass mich an den wichtigen Gedanken erinnern von heute Vormittag. Můžeme si teďka vzpomenout na nějaké myšlenky z dnešního dopoledne. Wir haben unser natürliches Leben bei der Geburt empfangen. My jsme přijeli náš přirozený život při narození. Und es wird erhalten, indem wir täglich Nahrung zu uns nehmen. A je přijímán neustále tím, že každý den přijímáme určitou potravu. Täglich trinken und so weiter. Denně pijeme a tak dále. Genauso wird unser geistliches Leben erhalten, indem wir täglich die geistlichen Mittel zu uns nehmen, die Gott dafür vorgesehen hat.
A přesně tak to je také i v tom duchovním životě, když využíváme těch prostředků, které k tomu Pán Bůh určil. Ist euch mal aufgefallen, dass im Vater unser steht, unser tägliches Brot gib uns für heute? A také v modlitbě Otče náš stojí chléb náš ve zdejší dej nám dnes. Wir bitten nicht um unser Essen für morgen und übermorgen, sondern für heute. My se nemodlíme za naše jídlo na zítřek a na pozítří, nýbrž na ten dnešní den. Ich wiederhole dieses Zitat aus Wirken der Apostel. Zopakuji ten citát ze Skutků apoštolů. In der geistlichen Welt ist es genauso wie in der natürlichen. V duchovním světě je to přesně tak, jako v tom přirozeném. Das natürliche Leben wird von Augenblick zu Augenblick durch göttliche Kraft erhalten. Přirozený život je uchováván okamžik za okamžikem skrze božskou sílu. Aber das geschieht nicht durch ein unmittelbares Wunder. Ale to se neděje skrze nějaký bezprostřední zázrak. Sondern durch den Gebrauch der Segnungen, die in unserem Bereich liegen. Nýbrž skrze to, že využíváme ta požehnání, která leží v našem dosahu. In gleicher Weise wird das geistliche Leben durch die Anwendung jener Mittel erhalten, die die Vorsehung gewährt. Podobně je zachováván také náš duchovní život skrze využívání těch prostředků, které byly předem vyhlednuty pro zřetelností. Beeindruckt hat mich auch folgendes Wort aus Leben Jesu. Stejně tak mě zasáhlo slovo z knihy Touha věků. Wir sollen Christus Tag für Tag nachfolgen. Měli bychom Krista následovat den za dnem. Gott gewährt keine Hilfe im Voraus. Pán Bůh neposkytne žádnou pomoc dopředu. Ellen White sagt, Jesus zu folgen erfordert, sich von ganzem Herzen zu bekehren und diese Bekehrung jeden Tag zu erneuern. Ellen Whiteová říká, následovat Ježíše si vyžaduje se obrátit z celého srdce a toto obrácení každého dne obnovovat. Auch wenn unsere Hingabe bei der Bekehrung vorbehaltlos war, i když naše odevzdání se bylo při obrácení bezvýhradné, nützt uns das gar nichts, je nám to k ničemu, wenn wir sie nicht jeden Tag erneuern. Pokud je každého dne neobnovujeme. Weihe dich Gott jeden Morgen für diesen Tag. Zasvěť se Bohu každého dne pro ten dnešní den. Bruder Morris Wenden sagt, Bratr Morris Wenden říká, wenn dir die Notwendigkeit einer täglichen Bekehrung bis jetzt noch nicht bewusst geworden ist, pokud ti ta nutnost každodenního obrácení se doteď nebyla jasná, kann diese Erkenntnis zu einem wirklichen Durchbruch in deinem Leben führen. Může toto poznání vést ke skutečnému průlomu ve tvém životě. Dann zitiert er Ellen White. A potom cituje Ellen White. Ellen White versicherte. Ellen White ujišťovala. Wenn du die Gemeinschaft mit Christus suchst. Když vyhledáváš společenství s Ježíšem. Und jeden Tag bekehrt wirst. A každého dne se k němu obracíš. Und jetzt hört gut zu. Und jetzt hört gut zu. A teď dobře poslouchejte. Werden alle deine Klagen verstummen? Utichnou všechny tvoje stížnosti? Alle deine Schwierigkeiten verschwinden? Všechny tvé těžkosti zmizí? Und alle verwirrenden Probleme, denen du gegenüberstehst, gelöst werden? A všechny matoucí problémy, kterým čelíš, taky zmizí. Das beständige Leben mit Gott vereinfacht unser Leben, befreit uns von tausend Problemen. Neustále spojení s Bohem
nás osvobodí a vyřeší tisíce našich problémů. Bei Jesus zu bleiben durch eine tägliche Hingabe. Zůstávat s Ježíšem skrze každodenní odevzdání se. Oder Erneuerung unserer Hingabe. Nebo obnovení našeho odevzdání se. Ist ebenso wichtig wie anfangs zu ihm zu kommen. Je stejně tak důležité, tak jako to bylo na začátku přijít za ním. Ellen White sagt weiter: Alle die Leib, Seele und Geist dem Herrn weihen. Ellen Whiteová říká dál: všechno, tělo, duše i duch, je nutné zasvětit Pánu. Erhalten ständig neue geistige und körperliche Kraft. A díky tomu obdržíme nebo budeme neustále obdržovat duchovní a tělesnou sílu. Oh ja, vielen Dank. Du hast es noch angereichert mit Vitaminen. Eine Schwester, ein Brief, den ich bekommen habe. Jedna sestra, od které jsem dostal dopis. Eine Schwester überreichte mir die Broschüre Schritte zur persönlichen Erweckung. Jedna sestra mi poskytla tu brožurku Kroky k osobnímu oživení. Ich war überwältigt von dem Inhalt. A byl jsem zcela přemožený z toho obsahu. So etwas hatte ich lange gefunden und nun endlich gefunden. Něco takového jsem už dlouho hledal a konečně jsem to našel. Ich fing an, mein Glaubensleben zu ordnen. Začal jsem si dávat do pořádku svůj život. Und bemerkte erst dann, dass ich noch etwas tun musste. A teprve tehdy jsem si všiml toho, že proto něco musím udělat. Ich übergab mich Jesus ganz. Zcela jsem se Pánu Ježíši odevzdal. Von da an weckte der Herr mich jeden Morgen sehr früh. A od té doby mne Pán Bůh probudil každého rána velice brzy. Und schenkte mir stille Zeit. A daroval mi tichý čas. Dann studierte ich jeden Tag eine Lesung im 40-Tage-Buch. Tak jsem studoval každého dne zamyšlení v knize 40 dní modliteb. Ich bemerkte ganz deutlich, dass meine Beziehung zu Jesus enorm wuchs. A povšiml jsem si zcela zjevně, že můj vztah s Ježíšem enormně narostl. Sie wurde immer tiefer und vertrauter. Byl stále hlubší a důvěrnější. Ich kann nicht mehr anders als täglich um die Gemeinschaft mit Gott zu bitten. Nemohu dělat nic jiného, než se denně modlit za společenství s Bohem. Die Auswirkungen sind überwältigend. Ty účinky jsou naprosto úžasné. Oh, danke. Denn die neue Motivation, ta nová motivace und innere Freude bleiben nicht unbemerkt. Že přinášejí novou motivaci a vnitřní radost nezůstává nepovšimnuta. Ich durfte in dieser Zeit viele Erfahrungen machen. Mohl jsem skrze tento nebo v průběhu této doby prožít mnoho zkušeností. Auch suchte ich nach Gelegenheiten. A také jsem vyhledával příležitosti. Das weiterzugeben, was mich erfüllte. Předávat dále to, co mě naplnilo. Die enge Beziehung mit Jesus lässt viele Dinge unwichtig werden. Úzký vztah s Ježíšem způsobí to, že mnohé věci pro nás přestanou být důležité. Unnötige Sorgen lösen sich auf.
A ty nepotřebné starosti se jakoby smažou, vymizí. Ich wünsche und bete, dass noch viele Gläubige diese Erfahrung machen dürfen. Já si přeji a modlím se, aby takovouto zkušenost mohli prožít i další. Es geht also den einen Schritt, täglich meine Beziehung zu Gott zu erneuern. Jedná se tedy o tento jeden krok, denně se obnovit to odevzdání Pánu Ježíši. Nun die andere Frage. Nyní ta další otázka. Warum sollte man täglich eine neue Erfüllung mit dem Heiligen Geist bitten? Proč by se měl člověk každý den modlit o naplnění Duchem Svatým? Die Bitte den Heiligen Geist ist gleichzeitig die Bitte, dass Jesus heute wieder in mir ist und bleibt. Modlitba za Ducha Svatého je zároveň modlitbou, aby Pán Ježíš zůstával ve mně. In Wirken der Apostel steht, ve Skutcích apoštolů stojí napsáno, für den Mitarbeiter, der sich dem Herrn geweiht hat, pro ty spolupracovníky, kteří se zasvětili Pánu, ist es ein wunderbarer Trost zu wissen, je pro ně úžasnou útěchou vědět, dass selbst Christus während seines Erdenlebens, že sám Kristus během jeho pozemského života seinen Vater täglich erneuten Zufluss der benötigten Gnade bat. Prosil svého otce každý den o obnovu toho potřebného vlivu Boží milosti. Darf ich erinnern, was wir heute Morgen aus seinem Gebetsunterricht gelernt haben? Pamatujete si na to, co jsme se dneska dopoledne učili o tom, co Pán Ježíš vyučoval o modlitbě učedníky? Bittet, so wird euch gegeben. Proste, bude vám dáno. Und das letzte bitten, fortlaufend bitten. A to poslední slovo prosit bylo v průběhovém čase. Takže neustále. In 2. Korinther 4, Vers 16 steht ein wichtiges Gesetz Gottes. V druhém listu Korinským, 4. kapitola, verš 16. So wird doch der innerliche Mensch von Tag zu Tag erneuert. Proto neochabujme, i když náš vnější člověk chátrá, ten vnitřní se však den ze dne obnovuje. Wir sind nicht jeden Morgen derselbe. My nejsme každého rána ti sami. Der innerliche Mensch wird erneuert von Tag zu Tag. Ten vnitřní člověk se proměňuje den za dnem. Wie geschieht diese Erneuerung? A jak se děje, jak probíhá tady tato obnova? Bitte schlagt Epheser Kapitel 3 auf. Prosím, otevřete si list Efeským kapitola 3. Und wenn ihr euch den Abschnitt noch nicht angemerkt habt. A pokud jste si ještě nepovšimli tady toho oddílu, dann tut es bitte. Tak to udělejte. Der Apostel Paulus fasst in seinem Gebet dieses ganze geistliche Leben wunderbar zusammen. Protože apoštol Pavel v této pasáži úžasným způsobem zhrnuje celé tady toto téma. Sein Gebet ist von Vers 14 bis 21. Jeho modlitba je od verše 14 do verše 21. Wir lesen im Moment nur Vers 16. Teď momentálně si přečteme pouze verš 16. Dass der Vater, euch Kraft gebe nach dem Reichtum seiner Herrlichkeit. Aby vás Otec posílil podle bohatství své slávy, moci. Wie viel Kraft soll Gott uns geben? Kolik té síly nám Pán Bůh dá? Kraft nach dem Reichtum seiner Herrlichkeit. Síla podle bohatství jeho slávy. Und wozu? A k čemu?
stark zu werden durch seinen Geist an dem inwendigen Menschen. Aby jsme skrze jeho ducha byli posilněni na vnitřním člověku. Durch den Heiligen Geist werden wir innerlich stark. Takže skrze Ducha Svatého budeme vnitřně posilněni. Und was bewirkt das? A co to způsobí? Vers 17. Verš 17. Dass Christus wohne durch den Glauben in euren Herzen. Aby Kristus skrze víru přebýval ve vašich srdcích. Dieses beständige Leben im Heiligen Geist bewirkt, dass Christus durch den Glauben in meinem Herzen lebt. Toto neustále spojení s Ježíšem Kristem způsobí. Und was macht er dort? Kannst du noch einmal sagen, bitte? Bitte? Was du am letzten Mal gesagt hast. Nicht den Vers. Dass Christus wohne durch den Glauben in euren Herzen, war der letzte Gedanke. Takže prostě to, že jsme neustále prosíme za Ducha Svatého, tak způsobuje to, že Kristus žije v našem srdci. Und was bewirkt Christus in uns? A co způsobuje Kristus v našem srdci? Und ihr in der Liebe eingewurzelt und gegründet werdet. Abyste byli zakořeněni a založeni v lásce. Das heißt, er teilt mir sein Wesen mit. To znamená, že s námi sdílí stále více jakoby ze své přirozenosti, ze své bytosti. Ich werde Schritt für Schritt ein anderer Mensch. A já se budu stávat krok za krokem jiným člověkem. Und wohin führt das nach Vers 19 am Ende? A k čemu to vede? Je to od verše 18 až do konce. Damit ihr erfüllt werdet mit aller Gottesfülle. Abyste byli naplněni do vší plnosti Boží. Das ist, was Jesus gemeint hat. Er ist gekommen, damit wir das Leben haben und es in Fülle haben. A to je to, co zamýšlel Pán Ježíš, abychom měli život a měli chom ho v plnosti, v hojnosti. Wir haben in diesem Bibelabschnitt folgende Punkte. My tady v tomto biblickém odstavci máme následující body. In Verbindung mit 2. Korinther 4, Vers 16. Ve spojení s 2. listem Korinským, 4. kapitolou, 16. veršem. Dass wir von Tag zu Tag erneuert werden. Že jsme každého dne, den za dnem, obnovování. Erstens, es ist in der Regel nötig, jeden Tag um eine neue Erfüllung mit dem Heiligen Geist zu beten. Zpravidla, tedy zaprvé je zpravidla nutné se každého dne modlit znovu za naplnění Duchem Svatým. Und ihn zu empfangen. A ho přijímat. Zweitens, dadurch wohnt Christus in uns. Za druhé, skrze to žije Kristus v nás. Drittens, er gibt uns Kraft nach dem Reichtum seiner Herrlichkeit für unseren inneren Menschen. Za třetí, on nám dává sílu podle bohatství své slávy, abychom byli posilněni na vnitřním člověku. Das ist Kraft Gottes, übernatürliche Kraft. To je Boží síla, nadpřirozená síla. Viele fragen sich, spüre ich das, merke ich das? Mnozí se ptají, cítím to, všimnu si toho? Ich habe mich gefragt, wie stark oder schwach sind diese übernatürlichen Kräfte, die Gott mir gibt? Já jsem se zeptal sám sebe, jak silné nebo slabé jsou tady ty nadpřirozené síly, které mi Pán Bůh dává. Und mir hat ein Vergleich mit den elektrischen Strömen, die wir in unserem Körper haben, geholfen, das zu verstehen. A mě pomohlo to srovnání těch elektrických proudů, které máme ve svém těle, abych tomu mohl lépe porozumět. Die stärksten elektrischen Ströme in unserem Körper sind 100 Mikrovolt stark. Ty nejsilnější elektrické proudy v našem těle jsou 100 mikrovoltů silné. Ein Mikrovolt ist ein Millionstel Teil eines Volts. Jeden mikrovolt je jedna miliontina voltu.
die elektrischen Spielzeugeisenbahnen. Ty elektrické jakoby vláčky, jako hračky. Fahren mit 20 Volt. Jezdí na pod 20 Volty. Der stärkste elektrische Strom in uns. A ten nejsilnější elektrický proud v nás. Ist ein 40.000stel von der elektrischen Spielzeugeisenbahn. Je jedna 40.000stina toho, čím je poháněn tady ten vláček. Da verstehen wir, dass wir das nicht merken können. A díky tomu můžeme porozumět tomu, že si toho nemůžeme všimnout. Gott kann mit so minimalen Kräften arbeiten. Pán Bůh může pracovat s takovými to naprosto minimálními silami. Wir spüren nichts von diesen elektrischen Strömen in unserem Körper. My necítíme nic z těchto elektrických proudů v našem těle. Aber wenn sie nicht mehr da sind, ale kdyby tam už nebyli, dann bist du tot. Pak jsi mrtvý. Ja, gibt uns Kraft nach dem Reichtum seiner Herrlichkeit, übernatürliche Kraft. Ano, on nám dává sílu podle bohatství své slávy, nadpřirozenou sílu. Viertens, dadurch wird die Liebe Gottes in unser Herz gegeben. Za čtvrté, skrze to bude v našem životě Boží láska a bude přibývat. Und es ist der Weg zu einem Leben in aller Fülle Gottes. A to je cesta k životu v plnosti Boží. Wir haben einen weiteren wertvollen Text, der das unterstützt, was Jesus gesagt hat. Dieses Bitten um den Heiligen Geist. Máme ještě jeden velice cenný text, který podporuje tady ty prosby za Ducha Svatého. Zu diesem Text, den wir jetzt betrachten, Epheser 5, Vers 18. Je to text, který teď budeme nad ním uvažovat a nachází se v 5. kapitole ve verši 18. Steht in unserem Buch Gedanken vom Berg der Seligpreisungen. A k tomuto verši jsou myšlenky v naší knize Myšlenky z hory blahoslavenství. Ne, list Efeským 5:18. Unser Herr selbst hat das Gebot gegeben. Náš Pán nám sám dal příkaz. Epheser 5, Vers 18. Efeským 5:18. Die Luther-Übersetzung sagt, werdet voll Geistes. Lutherův překlad říká, naplňujte se duchem. Die anderen Übersetzungen sagen, lasst euch mit Geist erfüllen. Ten Lutherův překlad říká, buďte plní ducha, a ty ostatní překlady říkají, naplňujte se duchem. Wir können schon aus den kurzen deutschen Worten oder euren Worten viel erkennen. My můžeme už z těch krátkých slov v němčině nebo z těch vašich slov, které tam máte. Es ist eine Befehlsform. Tak už z toho můžeme rozpoznat, že se jedná o přikazovací způsob. Der Befehl richtet sich an alle. A ten příkaz je nasměrován na všechny. Nebo ke všem. Und es geht darum, beständig vom Heiligen Geist erfüllt zu werden. A jedná se o to, abychom byli naplněni neustále Duchem Svatým. Wir lesen jetzt, was Bruder Johannes Mager sagt zu diesem Text vom Griechischen her. A my si teďka přečteme, co k tomu říká bratr Johannes Mager, co se týká řeckého textu v tomto verši. Zu Epheser 5, Vers 18. In der Apostelgeschichte begegnet uns das Erfülltsein mit Geist als Gabe, um in besonderen Situationen kraftvoll handeln zu können. V příběhu apoštolů se setkáváme s naplněním duchem jako s darem, abychom
mohli nebo byli schopni jednat ve zvláštních situacích jakoby s mocí. Paulus dagegen formuliert im direkten Auftrag Gottes. Paulus to formuluje nebo vyjadřuje jako úkolu, nebo že Pán Bůh nám dává úkol blíže na... Paulus dagegen formuliert das Erfülltwerden als Gebot. Takže Pavel to naopak formuluje tak, že to naplnění je vlastně příkaz. Das unabhängig von Lebenssituationen. Který je nezávislý od životních situací. Allen Nachfolgern Jesu gilt. Který platí nezávisle od všech životních situací všech jeho následovníků. Diese kurze, aber wichtige Aufforderung enthält vier wesentliche Gesichtspunkte. Tato krátká, ale důležitá výzva nebo požadavek obsahuje čtyři podstatné body. Erstens das Verb füllen. Za prvé to sloveso naplnit. Steht im Imperativ, in Befehlsform. Stojí v rozkazovacím způsobu. Paulus gibt hier keine Empfehlung oder einen freundlichen Rat. Paulus zde nedává nějaké doporučení nebo přátelskou radu. Er macht keinen Vorschlag, den man annehmen oder ablehnen kann. Ani nedává žádný návrh, který člověk může přijmout nebo odmítnout. Er gebietet als bevollmächtigter Apostel. Ale on to přikazuje jako splnomocněný apoštol. Ein Gebot wendet sich immer an den Willen des Menschen. Přikázání se obrací vždy na vůli člověka. Ob ein Christ mit Geist erfüllt ist oder nicht. Jestli je křesťan naplněn duchem nebo ne. Hängt weitgehend von ihm selbst ab. Závisí z větší míry na něm samotném. Christen stehen unter dem Gebot, nach der Fülle des Geistes zu streben. Křesťanům je dán příkaz, aby usilovali o plnost ducha. Darin besteht unsere Verantwortung als Menschen beim Erfülltwerden mit Geist. A v tom spočívá naše zodpovědnost jako lidí při naplňování se duchem. Zweitens. Za druhé, das Verb steht in der Mehrzahlform. To sloveso stojí v množném čísle. Die Aufforderung gilt allen, die zur Gemeinde gehören. Takže ta výzva, ten požadavek platí pro všechny, kteří patří do církve. Und zwar immer und überall. A sice vždy a všude. Ausnahmen gibt es nicht. Výjimky neexistují. Drittens. Za třetí. Das Verb steht in der Passivform. Sloveso stojí v trpném rodu. Es heißt nicht füllt euch mit Geist. Tam není řečeno naplňujte se duchem, sondern lasst euch mit Geist erfüllen. Nýbrž nechte se naplnit duchem. Buďte naplněni duchem. Kein Mensch kann sich selbst mit Geist füllen. Žádný člověk se nemůže naplnit sám duchem. Der Mensch aber soll die Voraussetzungen schaffen, dass der Geist ihn füllen kann. Ale člověk by měl jaksi vytvořit ty předpoklady, aby jej duch mohl naplnit. Ohne sein aktives Wollen wird der Geist nicht an ihm handeln. Bez jeho aktivní touhy ho nebude na něm moci duch pracovat. Viertens. Za čtvrté. Die Befehlsform steht in der griechischen Sprache in der Präsensform. Ten rozkazovací způsob, nebo to sloveso v rozkazovacím způsobu stojí v řečtině v přítomném čase.
dieser imperativ Präsens, tento přítomný rozkazovací způsob, beschreibt ein Geschehen, das sich ständig wiederholt. Popisuje děj, který se neustále opakuje. Im Unterschied zum Imperativ aorist, der sich auf eine punktuelle Handlung bezieht. A stojí v, nebo na rozdíl k tomu rozkazu aorist, nevím, co to je, který se vztahuje na určité jednání v určitém bodu. Minulý čas. Erfüllt werden mit Geist ist demnach keine einmalige Erfahrung. Takže naplnění duchem není jednorázová zkušenost, sondern ein wiederkehrender und fortschreitender Vorgang. Nýbrž neustále se opakující a pokračující průběh. Ein Christ ist nicht wie ein Gefäß, einmal und für alle Zeiten gefüllt. Křesťan není jako nádoba, která byla jednou provždy naplněna. Sondern muss sich ständig nachfüllen lassen. Nýbrž se musí neustále nechávat naplňovat. Der Satz kann deshalb auch so wiedergegeben werden. Takže ta věta by proto mohla znít například takto. Lasst euch beständig und immer wieder neu mit Geist füllen. Nechte se neustále a stále znovu naplňovat duchem. Wir fassen kurz zusammen. Takže my to teďka krátce shrneme. Erstens, Christen stehen unter dem Gebot, nach der Fülle des Geistes zu streben. Takže za prvé křesťané stojí, křesťanům je dán příkaz, aby usilovali o naplnění duchem. Zweitens, die Aufforderung gilt allen. Ausnahmen gibt es nicht. A ten požadavek platí pro všechny, výjimky neexistují. Drittens, der Mensch soll die Voraussetzungen schaffen, dass der Geist ihn füllen kann. Za třetí, člověk by měl vytvořit ty podmínky nebo ty předpoklady, aby ho duch mohl naplnit. Und viertens, es ist ein beständiges Wiederholen, wir müssen uns ständig nachfüllen lassen. A za čtvrté, to je neustále opakovaný děj, musíme se neustále nechat naplňovat. Nun schließt Bruder Mager noch eine Schlussfolgerung an. A nyní z toho bratr Mager vyvozuje určité východisko. Das Erfülltsein mit Heiligem Geist, der uns in der Taufe gegeben wurde. To naplnění duchem svatým, který nám byl dán při křtu, kann verloren gehen, se může ztratit, wenn die geschenkte Fülle nicht festgehalten wird. Když tu darovanou plnost pevně nedržíme. Ist sie verloren gegangen, pokud jsme ji ztratili, kann man sie wieder empfangen. Může ji člověk znovu přijmout. Das Erfülltsein muss wiederholt werden. To naplnění Duchem Svatým se musí opakovat. Damit der Heilige Geist alle Lebensbereiche ausfüllen kann. Aby Duch Svatý mohl naplnit všechny oblasti našeho života. Und unser geistliches Leben nicht kraftlos dahin welkt. A aby tak náš duchovní život nepostrádal sílu. Geisterfüllung bedeutet nicht, dass wir quantitativ immer mehr von ihm haben. Naplnění duchem neznamená, že bychom my měli kvantitativně stále více Ducha Svatého, sondern dass der Geist immer mehr von uns hat. Nýbrž, že duch má stále víc z nás. Deshalb gebietet Paulus allen Gläubigen, proto Pavel přikazuje všem věřícím, sich ständig vom Geist füllen zu lassen. Aby se nechávali neustále naplňovat duchem. Das ist für ihn der Normalzustand eines Christen. To je pro něho normální stav křesťana. Eine Taufe, jeden křest, die in der Vergangenheit war, který byl v minulosti, aber viele Füllungen. Ale mnoho naplňování se. Wir können das, was er gesagt hat und Ellen White dazu sagt,
so zusammenfassen. Ellen Whiteová k tomu řekla, takhle to zhrnula. Unser Herr selbst hat das Gebot gegeben. Sám náš Pán nám dal příkaz. Lasst euch beständig und immer wieder neu mit Geist erfüllen. Nechejte se neustále a stále znovu naplňovat duchem. Ich denke, es ist uns allen klar, es geht um tägliche neue Erfüllung mit dem Heiligen Geist. Myslím, že teď je nám všem jasné, že se jedná o každodenní neustálé naplnění duchem. Und Ellen White sagt noch, jeder Mitarbeiter Gottes sollte um die tägliche Erfüllung mit dem Geist Gottes bitten. A Ellen Whiteová k tomu říká, každý spolupracovník Boží by měl každý den usilovat o nové naplnění duchem. Damit wir die Gerechtigkeit Christi haben. Skrze to budeme mít Kristovu spravedlnost. Ist es notwendig, täglich durch den Einfluss des Geistes umgewandelt zu werden? Je proto nutné, abychom byli každý den skrze působení Ducha Svatého obnovování, proměňování. Um ein Teilhaber der göttlichen Natur zu sein. Abychom mohli být účastníky božské přirozenosti. Wer von der Heiligen Schrift, dem Wort Gottes angesprochen wurde, ten, který je osloven svatým písmem, und ihren Lehren folgen möchte, a chce následovat jeho učení, muss täglich dazu lernen, se musí k tomu denně učit, täglich neuen Eifer und neue geistliche Kraft empfangen, denně přijímat novou horlivost a novou duchovní sílu, die jedem wahren Gläubigen in der Gabe des Heiligen Geistes zur Verfügung steht. Která stojí k dispozici každému opravdovému věřícímu v daru Ducha Svatého. Wir sollen Christus Tag für Tag nachfolgen. My bychom měli Krista následovat den za dnem. Gott gewährt keine Hilfe im Voraus. Bůh neposkytuje žádnou pomoc dopředu. Vielleicht besitzen wir ein gewisses Maß des Geistes Gottes. Možná, že vlastníme určitou míru Ducha Božího, aber durch Gebet und Glauben, ale skrze víru a modlitbu, sollten wir beständig nach einem größeren Anteil des Geistes streben. Bychom měli usilovat neustále o větší podíl Ducha Svatého. So viel zur täglichen Erfüllung mit dem Heiligen Geist. Toť vše ke každodennímu naplňování se Duchem Svatým. Wenn unser geistliches Leben von diesen beiden täglichen Schritten abhängt. Když náš pokud náš duchovní život je závislý na těchto dvou krocích, beständiges erfüllt werden mit dem Heiligen Geist, neustále naplnění Duchem Svatým, und ein Leben der vorbehaltlosen Hingabe an seinen Dienst, a život bezvýhradného odevzdání se pro jeho službu, dann ergibt sich die Frage, potom z toho vyvstává otázka, wann möchtest du das tun? Kdybys to chtěl učinit? Wann möchtest du täglich deine Beziehung zu Jesus erneuern? Kdy chceš denně odevzdávat svůj život Ježíši? Wann möchtest du täglich um den Heiligen Geist bitten? Kdy se chceš denně modlit za Ducha Svatého? Ich denke, die beste Zeit ist am frühen Morgen. Já se domnívám, že ten nejlepší čas je brzy ráno. Damit Jesus und der Geist Gottes uns durch den ganzen Tag begleiten. Aby nás Ježíš skrze Ducha Svatého mohl provázet po celý den. Gibt das nicht neues Licht auf das Jesuswort? Nedává to nové světlo Ježíšovým slovům? Trachtet am ersten nach dem Reich Gottes. Usilujte nejdříve o Boží království.
und seiner Gerechtigkeit, a jeho spravedlnosti, so wird euch solches alles Zufall, a vše ostatní vám bude přidáno. Geschwister, unsere Morgenandacht, milí bratři a sestry, naše ranní pobožnost, kommt eine entscheidende Bedeutung zu. Tím dostává jakousi takovou rozhodující roli. Wir wissen alle um den alttestamentlichen Gottesdienst am Heiligtum. My všichni víme díky starému zákonu, že ta bohoslužba se konala ve svatyni. Was war denn das Fundament dieses Dienstes? A co bylo základem této služby? Es war ein tägliches Morgenbrandopfer. Byla to každodenní ranní oběť. Ein tägliches Abendbrandopfer. Každodenní večerní oběť. Und Sabbatbrandopfer. A sobotní zápalná oběť. Was bedeutet ein Brandopfer? Co znamená zápalná oběť? Das Lexikon zur Bibel sagt, biblický lexikon říká, das Brandopfer verkörperte die völlige Hingabe des Sünders an den Herrn. Zápalná oběť stělesňuje úplné odevzdání se hříšníka svému pánu. Hier behielt der Mensch nichts für sich. Zde si člověk neponechává nic pro sebe. Also das Fundament des Gottesdienstes sollte an unsere tägliche morgendliche Hingabe erinnern. Takže ta bohoslužba ve svatyni by nám měla připomínat naše každodenní odevzdání se brzy ráno. An die Hingabe an Gott für die Nacht. A také to odevzdání se Pánu Bohu pro nastávající noc. Und am Sabbat unsere Hingabe an den Gott, der die ganze Welt erschaffen hat. A v sobotu je to odevzdání se Bohu, který stvořil celý svět. Die Priester hatten den strengsten Befehl. A ti kněží, nebo ano, ti kněží měli ty jakoby nejpřísnější příkazy. Das Feuer des Brandopferaltars dürfte nie ausgehen. Ten oheň na oltáři, na zápalném oltáři, neměl nikdy vyhasnout. Das kann uns zeigen, dass von der Hingabe, von der beständigen Hingabe unser beständiges Leben mit Gott ausgeht. A to nám má ukazovat na to, na to neustále odevzdání se. Es ist eines der wichtigsten biblischen Prinzipien, unser Leben täglich Gott zu übergeben. To je jeden z těch nejdůležitějších biblických principů, odevzdat svůj život denně Pánu Bohu. Gott Vorrang zu geben vor allem anderen. Dát Bohu přednost především ostatním. Wenn wir einmal vor Gott stehen, wird die entscheidende Frage sein. Když jednou se postavíme před Bohem, bude tam tato rozhodující otázka. Hast du in voller inniger Hingabe an Jesus gelebt? Žil jsi v úplném niterném odevzdání se Ježíši? War er dein Heiland? Byl tvým spasitelem? Erinnern wir uns? Laodicea, da war das Problem. Ich stehe vor der Tür. Vzpomeňme si na Laodiceu, tam byl problém. Stojím před dveřmi. Und bei denen, die dich so viel für Gott getan haben. A u těch, kteří pro Pána Boha udělali tolik moc. Aber Jesus nicht ins Reich Gottes aufnimmt. Ale Ježíš je nepřijal do Božího království. Den hat er gesagt, ich kenne euch nicht. Těm řekl, já vás neznám. Und den fünf törichten Jungfrauen hat er dasselbe gesagt. A těm pěti bláznivým pošetilým panám řekl to samé. Die Entscheidung fällt an meiner persönlichen
innigen Beziehung zu Jesus. Takže to rozhodující spočívá v tom mém niterném vztahu s Pánem Bohem. Und das wird aufrecht erhalten in der Morgenandacht. Který můžeme nejlépe obdržet při té ranní pobožnosti. Wir könnten sagen in der Andacht überhaupt. Bitte. Wir könnten sagen in der Andacht überhaupt, weil wir uns abends für die Nacht übergeben. A můžeme říct, nebo mohli bychom říct vůbec v těch pobožnostech, ať už to je ráno nebo večer. Wenn das so ist. Když je to tak? Und es ist so. A ono to tak je. Was für ein Christ ist derjenige, der keine Morgenandacht hält? Jaký je to pak křesťan, který nemá žádnou ranní pobožnost? Er lebt aus eigener Kraft. Žije z vlastní síly. Er ist ein fleischlicher Christ. Je tělesným křesťanem. Und hat das ewige Leben nicht. A nemá věčný život. Wenn es so bleibt. Pokud takhle zůstane. Es ist über 50 Jahre her. Je to už přes 50 let. Wir fuhren in Urlaub. Jeli jsme na dovolenou. Und ich hatte mir ein Buch mitgenommen. A vzal jsem si sebou knihu. Ich war ein Gangster. Byl jsem gangstrem. Dieser Mann Jim Faust war ein Verbrecher. Tento pán Jim Faust byl přestupníkem. Der eigentlich ohne Absicht in eine Evangelisationsversammlung hineingeraten ist. Nebo takovým jako kriminálníkem, který se bez nějakého úmyslu najednou ocitnul na nějaké evangelizaci. Und in diese einen Stunde hat der Mann seine Bekehrung erlebt. A v této jedné hodině tento muž prožil své obrácení. Der hat danach seine Sünden rückhaltlos bekannt. A on potom vyznal všechny své hříchy. Und der hat ein Eingreifen Gottes erlebt, wie ich es bis da nicht kannte. A on zažil takový zásah Boží do jeho života, který jsem do té doby nikde neviděl. Nikdy jsem takový zásah nepoznal. Zum Beispiel, er hatte einen Meineid geschworen. Například on spáchal křivou přísahu. Und wegen dieses Meineids saß ein Polizist im Gefängnis. A kvůli této křivé přísaze seděl ve vězení policista. Er hat jetzt einen Brief geschrieben ans Gericht. A on teďka napsal dopis soudu. Mitgeteilt, dass das ein Meineid war. A sdělil jim, že to byla křivá přísaha. Und damit der Polizist in den Augen der Öffentlichkeit wieder rehabilitiert wird. Aby tím byl ten policista v očích veřejnosti znovu očištěn. Hat er Kopie dieses Briefes ans Gericht der Zeitung gegeben. A on také tu kopii tohoto dopisu na soud dal nebo poskytnul novinám. Es kam zur Gerichtsverhandlung. Bitte? Es kam zur Gerichtsverhandlung. A došlo k soudnímu jednání. Die Richter berieten sich. A ti soudci podali takovouto zprávu. Und sie sagten sich, der Mann hat eine sichtliche Umkehr erlebt. A oni si řekli, tady tento člověk prožil viditelné obrácení se. Wenn wir den jetzt wieder ins Gefängnis stecken, ist die große Gefahr, er wird wieder ein Verbrecher. Když ho teďka pošleme znovu do vězení, je hrozí velké nebezpečí, že se znovu z něho stane kriminálník. Er wurde freigesprochen. A on byl osvobozen. Freigesprochen trotz persönlich eingestandener Schuld. Byl osvobozen navzdory té své vyznané osobní vině. Er hat ein Wunder nach dem anderen erlebt bei seinen Sündenbekenntnissen.
On prožil jeden zázrak za druhým, přitom když vyznával své hříchy. Ich war damals noch Kaufmann. Byl jsem tehdy ještě obchodníkem. Prokurist in einem Logistikunternehmen. Byl jsem prokurista v jednom logistickém podniku. Und ich sagte mir geht es sehr gut. A on mi řekl, mně se teď vede strašně dobře. Ich verdiene viel Geld. Du hast sie. Ich verdiene viel Geld. Vydělávám mnoho peněz. Ich habe einen Dienstwagen. Mám služební auto. Wir haben eine schöne Wohnung. Máme krásné bydlení. Wir wohnen in einer herrlichen Gegend. Žijeme v nádherném okolí. Ich habe eine hübsche, gesunde Frau. Mám krásnou zdravou ženu, takže to si řekl on sám sobě. Einen gesunden Jungen. A máme zdravého kluka. Ich bin in der Gemeinde. Jsem v církvi. Aber solche Erlebnisse mit Gott habe ich nicht. Ale takovéto zážitky s Bohem nemám. Das Ergebnis meines Nachdenkens war ein Gebet. A výsledkem tohoto mého přemýšlení byla modlitba. Ich habe dann gebetet, lieber Gott. A já jsem se pak modlil, milý Bože. Ich will jetzt auch alle meine Sünden, die ich weiß, bekennen. Já chci teď také všechny svoje hříchy, které vím, vyznat. Und die du mir noch zeigen wirst. A ty, které mi ještě ukážeš. Und dann werde ich jetzt eine Stunde früher aufstehen. A pak také od teďka chci každé ráno o hodinu dříve vstát. Und diese Stunde gehört dir. A tato hodina patří tobě. Und dann will ich sehen, ob du auch in mein Leben eingreifst. A pak toužím potom vidět, jestli také do mého života tak to zasáhneš. Gott hat eingegriffen. A zasáhl. Gestern Abend habt ihr eine Anfangsphase seines Eingreifens mitgehört. Včera večer jste mohli slyšet začátek toho jeho zásahu do mého života. Ich habe diese eine stille Stunde nie mehr aufgegeben. A já jsem se nikdy této hodiny, tiché hodinky s Pánem Bohem nevzdal. Ich habe gemerkt, dass es der Anker meines Lebens in Gott ist. Všimnul jsem si toho, že se stala kotvou mého života s Bohem. Und ich kann etwas sehr deutlich bezeugen. A mohu dosvědčit něco zcela zjevného. Die Andachtszeit ist keine verlorene Zeit. Ten čas ranní pobožnosti není ztraceným časem. Weil den Rest des Tages Gott mit mir ist. Protože po zbytek toho dne je Pán Bůh se mnou. Es ist ein Gewinn. Je to zisk. Wir vermeiden Umwege und Fehler. Vyhýbáme se chybám. Gott ist in der Lage, Dinge zu tun, die wir gar nicht wissen und erkennen. Pán Bůh má ve své moci vést věci tak, o kterých my ani nevíme. So kann ich nur sagen. Takže mohu nyní říct. Halte stille Zeit. Vyhraďte si tichý čas s Bohem. Viele werden es tun. Bude to, stane se pro vás cenným. Aber wenn einer vielleicht bis heute fleischlicher Christ war, ale pokud někdo z vás dodnes byl tělesným křesťanem, dann ist die Andacht manchmal anstrengend. Tak potom je možná ta ranní pobožnost trošku namáhavá. Wenn wir geistliche Christen sind, když jsme duchovními křesťany, dann wird es uns immer mehr zum Bedürfnis und zur Freude. Tak se nám stane, nebo bude stávat čím dál tím víc naší potřebou a radostí. Wir müssen uns die Frage stellen. Musíme si teď položit otázku. Bin ich vom Heiligen Geist erfüllt? Jsem naplněn Duchem Svatým? Ich werde einige Fragen vorlesen. Budu teď předčítat několik otázek.
Ich mache zwischen jeder Frage eine Pause. A mezi každou otázkou udělám takovou krátkou pauzu. Damit jeder sich in dieser Pause Antwort geben kann. Aby si každý mohl v této pauze dát odpověď. Ist etwas vom Wirken des Heiligen Geistes in meinem Leben zu bemerken? Je možné si povšimnout něčeho z působení Ducha Svatého v mém životě? Hat mir zum Beispiel wirklich Jesus wirklich als Person groß und lebendig gemacht? Učinil pro mne například Ježíše, nebo představil mi Ježíše jako skutečnou velkou a živou osobu. Beginne ich die innere Stimme des Heiligen Geistes zu hören und zu verstehen? Začínám slyšet ten tichý hlas Ducha Svatého a rozumět mu. Kann Jesus mich in den großen und kleinen Entscheidungen meines Lebens führen? Může mě vést Ježíš v těch velkých i malých rozhodnutích mého života? Ist in mir eine neue Art von Liebe für andere Menschen erwacht? Probudil se ve mně nový druh lásky k druhým lidem? Schenkt mir der Heilige Geist zartes Mitgefühl und tiefe Sorge um Menschen, die ich mir normalerweise nicht als Freunde aussuchen würde? Daroval mi Duch Svatý něžný soucit a hlubokou takovou péči o lidi, které bych si normálně nevybral jako svoje přátelé? Erlebe ich immer wieder, wie mir der Heilige Geist hilft, mit meinen Mitmenschen umzugehen? A prožívám opakovaně, jak mi Duch Svatý pomáhá jaksi vycházet s ostatními lidmi? Gibt der Heilige Geist mir die Kraft, dass ich anderen das Leben Jesu bringen und sie in Jesu Reich führen kann? Dává mi Duch Svatý sílu, abych mohl předkládat druhým lidem život Pána Ježíše a vést je do Ježíšova království? Erlebe ich, wie der Helfer mir in meinen Gebeten beisteht und mir hilft, die tiefsten Gefühle meines Herzens vor Gott recht auszubreiten? Prožívám, jak ten pomocník při mě stojí, když se modlím a pomáhá mi popsat Pánu Bohu ty nejhlubší pocity mého srdce. Wenn wir diese Fragen bedenken, když uvažujeme nad těmito otázkami, dann denke ich, merken wir, tak se domnívám, že si všichni povšimneme, dass es entweder für uns notwendig ist, im Heiligen Geist zu wachsen, že je pro nás buď důležité v Duchu Svatém růst, oder das Leben im Heiligen Geist zu beginnen. Anebo ten život v Duchu Svatém začít. Ich möchte diese Stunde mit einer Erfahrung schließen. Chtěl bych tuto přednášku zakončit jednou zkušeností. Ein Bruder schrieb mir. Jeden bratr mi napsal. Mein Vater und ich haben uns versöhnt. Můj otec a já jsme se smířili. Nach dem Studium von Schritte zur persönlichen Erweckung po studiu Kroky k osobnímu oživení und 40 Tage Andachten und Gebete a 40 dnů pobožností a modliteb Nummer 1 und 2 číslo 1 a 2 hatte ich das wundervolle Erlebnis einer Erfüllung mit dem Heiligen Geist zu erfahren. Jsem prožil úžasnou zkušenost s naplněním Duchem Svatým.
Besonders begeisternd für mich war es zu erleben. A obzvláště nadšený jsem byl z toho, že jsem mohl prožít, dass der Heilige Geist in allen Bereichen meines Lebens wirken kann und möchte. Že Duch Svatý chce a by chtěl a může být ve všech oblastech mého života, může tam působit. Mein Verhältnis zu meinem Vater war immer schon etwas kompliziert. Můj vztah k otci byl vždy jakýsi komplikovaný. Er hat mir sein Leben erzählt. On mi vyprávěl svůj život. Das war sehr vornehm ausgedrückt, dass das Verhältnis zu seinem Vater etwas kompliziert war. To bylo velice jemně řečeno, že tady ten jeho vztah k otci byl nějak komplikovaný. Meine Wünsche und Gebete in Kindheit und Jugendzeit waren schon immer, eine bessere Beziehung zu meinem Vater zu haben. Mým přáním a modlitbou už v dětství a mládí bylo, abych měl lepší vztah k mému otci. Aber es wurde immer schlimmer. Ale bylo to stále horší. Weitere 6 bis 7 Jahre vergingen. Uběhlo dalších 6 až 7 let. Gott füllte die große Leere in meinem Herzen. Pán Bůh naplnil tu obrovskou prázdnotu v mém srdci. Während des Studiums und des Gebets um die Erfüllung mit dem Heiligen Geist. Během toho studia a modliteb o naplnění Duchem Svatým. Machten meine Frau und ich sehr viele große Erfahrungen mit Gott. Jsme prožili já a moje žena mnoho velkých zkušeností s Bohem. Wir baten Gott für unsere Familien und besonders für meinen Vater. My jsme se modlili k Bohu za naše rodiny a obzvláště za mého otce. In dieser Zeit bekam ich eine neue Kraft, meinen Vater zu lieben. A v tomto čase jsem obdržel novou sílu k tomu, abych miloval svého otce. Ich konnte ihm alles verzeihen. Byl jsem schopen mu všechno odpustit, was in unserer Beziehung während meiner Kindheit nicht so gut gelaufen war. Co v našem vztahu během mého dětství neproběhlo zrovna dobře. Mein Vater und ich sind jetzt Freunde. Můj otec a já jsme nyní přátelé. Er begann auch ein geistlicher Mensch zu werden. On se také začal proměňovat v duchovního člověka. Und fing an, anderen Menschen von Gott zu erzählen. A začal druhým lidem vyprávět o Bohu. Heute, 2 Jahre später. Dnes, o 2 roky později, ist das Verhältnis zu meinem Vater nach wie vor sehr gut. Je ten můj vztah s mým otcem velice dobrý, více než kdy předtím. Ich bin Gott sehr dankbar für diese Erfahrung. Jsem Bohu velice vděčný za tuto zkušenost. Ich fühlte mich früher so machtlos und oft sehr allein. Dříve jsem se cítil tak bezmocný a tak velice osamělý. Aber seitdem ich täglich um die Erfüllung mit dem Heiligen Geist bete, ale od té doby, co se denně modlím o naplnění Duchem Svatým, erlebe ich eine ganz neue, wundervolle Art des Lebens und der Beziehung mit Gott. Prožívám zcela nové a nový a úžasný život a vztah s Bohem. Gott kann unser Herz, unser Leben verändern, was kein Mensch für uns tun kann. Pán Bůh může proměnit náš život a naše srdce, což pro nás nemůže udělat žádný člověk. Ellen White hat gesagt. Ellen Whiteová řekla: Christus empfing den Heiligen Geist ohne Einschränkung. Kristus přijal Ducha Svatého bez omezení. In gleicher Weise wird er jedem Nachfolger Christi gegeben. A stejným způsobem bude dán každému Kristovu následovníku, wenn das ganze Herz übergeben ist.
Když je celé srdce odevzdané. Unser Herr selbst hat das Gebot gegeben, lasst euch vom Geist erfüllen. Sám náš Pán dal příkaz, nechte se naplňovat duchem. Dieses Gebot ist gleichzeitig eine Verheißung. Toto přikázání je zároveň zaslíbením. Es war das Wohlgefallen des Vaters, dass in Christus alle Fülle wohnen sollte. Und ihr habt diese Fülle in ihm. To se Otci zalíbilo, že v něm přebývala všechna plnost a vy máte tuto plnost v něm. Gott schenke uns allen reichen Segen in unserem Leben.